Takže čus lidi, mé jméno je Skoropice, tady jsem si právě připravil hru Mount & Blade Warband. Přečetl jsem to blbě určitě. Mount & Blade jsem přečetl dobře. Warband to jsem určitě přečetl blbě. Teď jsem si dal hrát výuku. Docela jsem si to. Řeknu takhle, nemám to koupené, mám to stáhle. Pšt. Tak jo. Vyber si pohlaví své postavy. Tak tady budu hrát za muže. Tak jo. Narodil ses před mnoha lety v dalekých krajích. Tvůj otec byl schudlý šlechtic, kupec na cestách, vysloužili voják, lovec, kořisník ze stepí, zloděj. Tak mohl být vysloužili voják. Uá, mi se nechce číst. Tvá rodina s... Sotva se naučil chodit a mluvit, už si začal poznávat svět jako malý si. Jsi byl papežem u šlechtického dvora. Přemyslný večerní bohatřík v obchodě. Uličním sirotkem, dítě stepí. Tak se mohlo být třeba dítě stepí. To je jedno. V mládí tě potkala velká změna, jak už to v životě bývá. Stal ses panošem, trubadu, to nevím co je. Student na univerzitě. Budem obchodníkem, kovářem, bytlákem. Bytlák nechci být, to bych mohl mít zlé vztahy. Nebo zlou pověst, tak jsem tam vyzerně na univerzitě. Tak panoš nechci být. Bych byl bohatý. Já chci začínat úplně od nuly, úplně jako největší šupák. To nevím co je, tak asi student na univerzitě. To se však brzy změnilo a ty ses rozhodl postavit se na vlastní nohy. A stál se na rodovici, které je rozhodla vedla osobní pomsta, ztráta milované osoby, toulavá povaha, nutno se to pustit domov, touha po penězích a moci. Tak když jsem mu odešel, tak touha po penězích a moci, anebo ztráta milované osoby, nebo toulavá povaha. Tak ale asi touha po penězích a moci. Stál se tedy dobrodruhem a odjel si do nějaké město. OK. Tak. Bez uložení nebude možné hru opustit. Nechte mě opustit hru bez uložení. Takže toto vlastně znamená, že když bych já třeba šel do nějakého fajtu, projel bych to na plný čáře, tak si to nemůžu načíst. Prostě, co se stalo, to se stalo. Což by nikdy mohlo být strašně nemilý, že bych něco posral, takže nechte mě hru uložit. Takže toto si nechám. Teď si zadej jméno, OK, tak jo, budu. Skorpi.cz. Tak. Takže zdraví 75, takže budu mít charisma. A můžu si hned dát velení navíc, takže a sílu. Tak. Hned si můžeme dát velení vyšší. Takže železné svaly by se hodily. Síla k napnutí luku, jo, budu chtít střílet z luku. Štít by byl taky fajn. Atletika určitě. Stopování. Stopování, ze stop lze vyčíst informace. Schopnost družiny, to si dáme, to je dobrý. Tak, to jsem ani si nedal, to co jsem chtěl, dobrý. Tak, jednoruční zbraně, obouruční zbraně. Dřev svoje lukostřelba, kuše, vrhací zbraně. Tak já budu takový fighter. Když ten něco do lukostřelby, jenom tak jako takový... Pst. Tak jo. O, to jsem docela fešák. Hej, to bych dělal mrtě dlouho, že? To se mi nechce, takže dám... Vždycky náhodně, ale věk. O, kaj dědek! Tak já si nechám úplně mladíka. Si budeme hledat prostě, takovýho, který by se mi líbil. Toto nevypadá špatně. Ještě něco zkusíme. Ne. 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 Ne, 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 Bousy, ale by to chtěl. Quake dírek, zametač. A vlasy tam mám v drdolu, tak jako to by nebylo špatný. Toto a ještě.
Jo, toto. Super. Hotovo. Wow. Jsi slyšel mnohokrát. Jsi přišel k prvnímu karavaně po... Jsi připojil k první karavaně. Já nevím. To úplně střelím. Tak karavanu, já nechci nikde cestovat, tak to je jedna. Pokračovat. A umím už to někam hodil, někam jako. Bandita! A nevím, jak se mění zbraň, tak jo. To bude nějaký, já jsem lepší, kámo. Lup! Tu máš do obličeje, ty prasáku. Au. Jau. Bude dlouhej boj, no. Už dobojoval. Wow. Kupec, jsi v pořádku? Říkal jsem si, že alespoň zůstaneš naživu. O tom druhém chlápkovi se totiž nedalo alespoň jednoho zloděje míň. A noční ulice si trošku oddychnou, i když nebesa vědí, že takový jako on je spousta. Ty jsi byl, jo, prosím, blá, blá, blá. Kupec tě vede do svého domu. OK. Tak jo. Nyní dovol, ať tě vysvětlím svojí. Jaj, to je kecání. A tam máme na tebe prozbu. Tak jo. Mám nový úkol. Zajdu tedy do té vesnice a jo. Jo, dobrý. Takže kvéčkem. Tak. A úkol zadal kupec. Takže navrbuj 5 mužů. Bych chtěl... O, takhle jsem odešel, jo. Profi. Si to pauzuju. Dobrý. Tak, jo. Naverbujeme dobrovolníky. Se nechce přidat k mojí družině. No, vy jste teda příjemní. Tak se podíváme, jestli jsem tak škaredý. Ještě musím... No, jsem plný hrdina. Nikdo se mnou nechce? Takhle si otáčím. To bude ještě sranda. Si zvyknou na ovládání. Uááá! Že chtěli spráskat. Navrbujeme dobrovolníky, OK. Tak jo, už se přidali ke mně 2. Díváme se na družinu, co to je. Jaj, to je úplně... To jsou největší, to jsou sedláci. Oni nemají ani meč, oni na něj určitě budou házet brambory, kameně, nevím. Budou mít kosy maximálně, to by bylo největší. O, 4, tak už to mám, ne? Že mi už je na 7. Úkol zadán, tak bych to už měl mít, o, ne. Jaj, ne! Proč bych ti měl něco dávat? Nebojím se vás. Potkal si vojsko, které tvoří. Mám 7 jednotek proti 9 jednotkám. Zautočíme. Se jich nebojím. Jakých bastardů. Toto jsou oddaní bojovníci. No vidíte, mají štíty. Proměr sil 0. Aaaa, já dostanu výpras. To jsou náči dobrý. Tak jo, rychle měň zbraň. Máme meč.
Jo, nechci ho mlátit tou rukou! Vem si tu kuš radši, chlape. Jak ji vytáhnu? Vem si kuš. Já nemám ani meč, ty, já jsem největší šupák. Jak si dám kuši? Chci kuši. Ne, chci kuši. Super, už mám kuši. Jo, musí být asi nabitý. Super. Tu máš. Tak nejsou to nejhorší borci. Bry. Vše. Hrál jsem bitvu. Zabili mi dva. No, jenom zranili. My jsme je vyvražili, tak ukáž. Kořistík, co ty tady máš? Prdlajs. O, nějaké věci, super. Dá se to nějak hromadně brát, jo. Jich držím strle. Tak, to byl dobrý loop. Super. Ne, já jdu po mě další hned. No fuj. Rychle sem. Zajít do hospody, stopy do arény, jít na tržiště, nějaký čas. No, jenom projdu se po ulicích, to bude stát bezpečnější, než tam s něma tam něco dělat. Prozat jejich rituály. O, už je to svatský branec. Vás vylepšíme, oši. Tady můžu jenom pěchotu spravovat. Tak odsud přicházím, tady někde, tady mě napadl. A borec někam zavedl, to mě zajímá, kde je. Kvé. Zadáno úkol, zadán kupcem. Kupec. Žádá, aby si schromážil alespoň 5 mužů z okolních vesnicí. Až se ti to podaří, promluv s ním. Najdeš ho v hospodě. Ve městě Praven. Pramen, takže to tady asi není, odejít. Je to tady, tak jdeme do hospody, to bude násoska. Ale nejdřív inventář. Já měl meč, proč jsi mi nechtěl vytáhnout? Tak jako to byl taky bordel. Kouka, je to lepší? 22. Aha, jasně. 22, 22, 22, 14. No, samozřejmě, že tady tyto věci jsou lepší. To si pro jistotu nechám. Družina. Promluvit. Vezmi něco o sobě. Ano, si řeknu vám. Tak to je tady toto, jo? Takže tobě nemůžu nic. Tak jo, hotovo. Tak podíváme se do té hospody. Zajít do hospody. A jo, to seš ty, že jo? Dobře. Ne, to nejseš ty. A já to je tolik čtení. A co když jejich rodiny nemůžou zaplatit? Ný historek. Co takového zajatce dostanu? To je různé, já osobně mám výborný odhad, jasně. Kde jich padl do zajetí? Samozřejmě se vítaným mostem, no bla bla bla. Teď zrovna s bohem, tak jo. Zdravím tě. Nejurozenější pane, tady všichni to jsou nějací. Tásku, pověz mi. Se dám bla bla bla, to jsem asi. Tak, toto je zrovna tak. Ne, to je vše s bohem. Tak on se jmenoval. Verbuj úkol zadan kupec. No, ty to seš ty.
Posliškám. Takže ještě asi ne. Tak bye bye. Asi jich mám jich málo. Mám jich 6, to je hodně, ne? No a ty textury tady blbnou. Jsem si tam dal ten HD tečku, ten HD texture pack. Chvilku tu počkáme. Co mě prdí, já si asi odstraním. To je naverbuj. 5 mužů. Jsem splnil. Wow. Jsem měl rád, že nechtěli tady nějak měřit své síly. Teď už jich mám dost, ne? Dojupí. Úkol splnil byl z 5 mužů, už dávno, ale to je jedno. Výborně, už máš dost mužů, aby jsme se mohli vypravit na ty zloděje, loupežníky. Dobře, tak já dostihnu bandity. Teď si přečteme ve zkratce. Úkol zadal. Najdi a znič tlupu banditu, kteří načíhají poblíž města. Jasný. Odejdeme. Tak, zase se podíváme na to, co to je. No, tak... A, není to špatný. Aha! Mám vás! Co chceš? To je zrovna hledám. Zaútočí na nepřítele. Dum, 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 dum. Co to zkoušet? Proč mám v ruce jenom tady toto? Počkej, tak to mi napište, když tak. Toto ne, tak... A E. Co zase. Nefko, zase noc koně, ne? Jaj. Moment. Ovládání. Akce D, jo jo jo. Kop, super. Zapnutí režimu zbraně. Opustit zbraň, schovat zbraň. Polet první osoby. Levit. Jo! Mám! Teď se bude stříleti. Nevyplácí se srat s mýma chlapama. Tak jo, teď si zkusíme, co tady máme. Pěst jenom. To asi je pak bug. Jej, jste dobří, Yoshi. Tak jo. Tak jo, máme tě. Tak jo, ještě inventář. To se mi zdá, že nějak nefunguje. Nekvalitní sekera, no nevím, nevím, nevím. Prostě experimentuju. Rychlost, dosah zbraně. Tak tento bude fakt asi lepší, protože... Ale jebe mě, jak si ho to? Tak já jenom ještě zajdu na tržiště, já myslím, že by to tady toto pro dnešek mohlo stačit. Jenom prostě jsem chtěl takový menší, jako jenom vám ukázat vlastně, co to je tato hra. Se ti líbila, takže můžeme klidně pokračovat. Žaduje inteligence 7, ha, tak si zjistíme inteligence, si něco můžeme přečíst.
Tak jo, to já prodám. Na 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 na. Tak jo. Jo, v pohodě? Super. Tak si zajdeme do hospody, tam bez tak budem. Návrat zpátky, ještě zajdeme do hospody. Oh. Jeden z vás. Budeš dobrý určitě. Tak jo. Tak dobrá. Ještě se mi neukázalo. Vypátrej doupě banditu nacházející se. Leží tam. Tak to myslím, že bychom mohli udělat příště. Nám se podíváme ještě, jak vypadá vstoupení do arény. Dobrý den, příteli. Tak jo. Aha. Ty HD textury asi nebudou nejlepší, protože já nevidím, tak si to... Wow. To je fakt mela, toto. Tak jako tady 36 účastníků, který mi tady budou se zřezat a jsem zabil teprve jednoho. Vidíte, s mečem je to jako docela re, ale potřebuji jenom ho vytáhnout a můžu jezdit na koni a být největší Rambo. Oni týmujou. Dobrý. A teď já. Nevyživej štítu. To je docela dobré. Tímto by se to ukončili, tak. Tu máš. Pět jsem jí zabil. Jen tak z fleku. No, vidíte. Šest. Dáme osm, hypneme se. Tak, sedm. Uvidíme, jestli tebe dáme, tak. Jsme dobří, jo. Osm. Tak tebe už nedám ani, kdyby jsem se rozkrajel, chlape. No, tak. Pěkný osm bojovníků. Bojoval si opravdu dobře, podařilo se ti 8 soupeřů za to 10 denárů. No tak jo, musíme odejít s bohem, tak. Já myslím, že by tady toto pro dnešek mohlo stačit z této úžasné hry. Jestli se ti video líbilo, nezapomeň tomuto dát like, po případě odběr, jestli se ti celková moje tvorba líbí. Jestli se ti celková moje tvorba líbí, ano, řekl jsem to dobře. A když tak mi napište, jak vytáhnu tu svinárskou sekirku, v mém případě meč, prostě jak se to vytahuje. Rád bych si tady jako i mlátil ze sekirku a nespolevat se jenom na kuš. Je to docela trapné se... Nemusíte psát, já na to přišel, mám teď meč, ja! Takže, čus lidi, jmenuje Skorpi.cz, radši se s vámi u dalšího Mountain Blade, anebo u jinčích skvělých her. Takže čus! Uložit jako? Uložit? Pravidla automaticky uložené. Uložit jako. Fuj.